Mnohým rovničákům zajisté zůstává utajenou událost, která probíhá na rovnickém baseballovém hřišti, protože je tu národní finále v softballu mládeže a to není úplně ledajaký závod. Co to je za soutěž? Jo, dobrý den. Jedná se o národní finále Little League, což zaštiťuje Česká softballová asociace. Kdo tu vlastně hraje? Dnes tady jsou týmy za Jižní Čechy, Čechy a Prahu. Jak se to stane, že tým Jižní Čechy, tam vlastně asi budou děti, které hrají, vlastně věnují se softballu nebo baseballu ve svých klubech, a jak se dostanou do toho výběru? Jo. De facto, řekl jsem to správně, je to výběr vždycky z daného regionu, to znamená, že celou zimu se hrály přípravné zápasy a utkání halový, na kterých vlastně tady ty hráči procházeli sítama a tím se dostali do toho týmu, který teď sehrává tady to národní finále. Mám pro vás dvě otázky. Jak se dostanou na roudnické hřiště? A druhá otázka, jak se roudničtí hráči dostanou do výběru? My zrovna teď sledujeme utkání u jedenáctek, který tady jsou, který vlastně to jsou děti do 11 let. Tam máme shodou okolností dva hráče z Roudnice. Kteří se tam dostali, je to Dan Havránek a Sebastian Gieci. Tady ty kluci právě, jak říkám, prošli tím sítem těch výběrů v té zimní části, kdy se hrály halový turnaje. Byli nominovaní tady do té reprezentace těch Čech a teď se hrávají zápasy právě proti regionu Jižní Čechy a regionu Praha. Zatím se jedná o týmy smíšené, všiml jsem si, že tam máte i děvčata. Ano, teď je to vlastně poslední kategorie U11, který právě jsou ještě možný být smíšený, chlapci a děvčata, to znamená baseball, softball, vlastně když bych to takhle řekl, ale od další už věkových kategorií výše jsou odděleni a je to taky z toho důvodu, že vlastně to nekončí jenom tady tím národním finálem, který teď můžeme vidět, ale v těch vyšších kategoriích už to vlastně pokračuje dál na úroveň evropské soutěže. A když by se, nedej bože, podařilo i v té evropské soutěž vyhrát, tak to jde na celosvětovou úroveň. Předpokládám, že ne, nedej bože, ale pokud by se nám to povedlo, tak prostě jdeme dál. Jo, správně. Máte pravdu, bylo by to nádherný, jo, kdyby se nám to třeba příštím roce povedlo. Takže teď se vrátím k té soutěži, která tady vlastně dneska probíhá. Jak se sem vůbec ta soutěž dostala? My jsme si o to požádali, o tady to pořadatelství jsme si požádali Českou softballovou asociaci, která nám vyšla vstříc i z toho důvodu, že jsme vlastně obsadili dvoumi hráči, dva hráči hrajou teď za to a zítra tady budou startovat U9, to znamená do kategorie 9 let a tam máme dokonce tři hráče z Roudnice, takže i proto nám jakoby svěřila tady to pořadatelství. Máme to vlastně za odměnu. No, víceméně ano, snad. Dobře, ocenili především starost o mládež, o výchovu mládeže a také zázemí, předpokládám. Jo, určitě byli jste tady podívat na to a už my s nima spolupracujeme dlouhý léta, takže vidějí, že prostě jsme schopni zorganizovat i prostě takovýhle krásný turnaje. Vzhledem k tomu, že vysíláme pro domácí, bylo by možná slušné vyjmenovat všechny šikovné domácí hráče. Nikolas Justa, pak je tam Lukáš Marek a pak je tam, jo, Tomáš Havránek. Takže teď máme pět vlastně reprezentantů, kteří se podepíší svými výkony na kvalitě těch dnešních a zítřejších utkání. Jo, vypadá to tak, že opravdu ty naši kluci promlouvají do děje. I to, co se odehrává za náma, tak vlastně první zápas hráli proti pražskému výběru, který vyhráli. A naši kluci oba dva hráli ten zápas a opravdu podali úplně skvělý výkony. Takže držíme palce, díky za reprezentaci a věřím, že se tady zase nějakým příjemným zážitkem setkáme. Já doufám, protože my vlastně, myslím, že 11.6., pokud můžu, tak my 11.6. tady pořádáme vlastně takovou větší oslavu, protože náš klub bude slavit 30 let.
A my bychom rádi i pozvali širokou veřejnost, aby si tady mohla s dětma třeba a hlavně s malýma dětma, pro rodiny s dětma je to určený, kdy vlastně budou si moc zahrát baseball, zkusit si baseball, odpaly, házení a takové věci. Bude tady hodně občerstvení, muzika, prostě taková příjemná party. Dobrá, baseballová díky, party. Takže ještě jednou, kdy od kolika hodin? Je to 11.6. a bude to de facto od dopolední hodin, myslím, že od 10 hodin. Až do večera, protože se nám podařilo i teďkon, nebo se nám možná podaří osvětlit tady to malé hřiště za náma. Takže díky za pozvání a věřím, že se tady potkáme. Díky, mějte se krásně, ať se daří. Já děkuju taky, mějte se fajn zatím, naschle.